Blok je pátek. Děláme to, co každý pátek. To znamená, koukáme do míče. Chtěli jsme vás pozvat na dnešní fine party. Na dnešní fine party v Pardubicích. Gimlet fine party 2012. Budeme tam dělat velkou show. Zatím už si to cvičíme. Tohle je Kazmovo několika hodinový program. Ale strašně to lidi baví, vždycky to lidi strašně baví, jo, a pak si je takovýhle překvapení, je to úžasný. Takže Fine Party, Pardubice, Gimlet Music Bar, dneska večer, bude tam i hvězdný host Laserman, budou tam kluci z odpolední show, Nekecej on Air, no a samozřejmě Dan Rakacký, který vám bude hrát to nejnovější, tak určitě doražte! Doražte, my se na vás těšíme. Večer ahoj, čau.